vás u dnešního videa a dneska je to den číslo 1, kde čekáme na Mixaka a doufám, že k nám přijede 67. den. Takže nebudem to zdržovat, pojďte na penalty. Dobře! Je to mladší brácha, mlouvám se kopat, takže. A pak půjdu kopat já. Musí to dát, musí. A je to gól! Takže Segra kope. Můžu? Ano, můžeš. Dobře. Teď kope kamarád a pak už bude konec videa, protože už se začíná stmívat a my potřebujeme jít domů. Střílíš. Tak, dal gol a brácho, pojď ukončit videjko. Teď na mě mal. Teď jsem byla málem bez hlavy. Chci všem poděkovat za vaše views, za vaše lajky, za vaše odběry a to je všechno. Nazdar.